Automobilka Škoda Auto vyvezla české novináře na 24 hodin do Německa. Čeští novináři měli možnost vyzkoušet si nový vůz Škoda Superb Kombi. 70 novinářů z celé České republiky, mezi kterými jsme byli také my, naložilo bagáž a vyrazilo na dálnice a okrskové silnice v okolí německého Mnichova. Čas jsme trávili i se zástupci médií z Podorlicka. S 2-litrovým TSIčkem o výkonu 206 kW ve sportovním režimu si sice vůz řekne o 12 litrů benzínu na 100, ale zážitek z jízdy je famózní. Superb nabízí odvětrávaná sedadla, zásuvku na 230 V, GPS navigaci a mnoho dalšího. Nový Superb kombi se chlubí hned 31 vychytávkami typu Simply Clever. Po velmi úspěšné generaci 2 přichází zcela nová generace 3. Zcela nová designem, zcela nová agregáty, zcela nová asistenčními systémy, zcela nová konektivitou a zcela nová komfortem. Škoda Superb kombi je opravdu pohodlné a praktické auto, které převeze celou rodinu i s obřím nákladem. Proto jsme se vydali ke jezeru Tegrnce. Tegrnce je nádherné jezero obklopené vrcholky Bavorských Alp, u kterého pro nás automobilka měla zajištěné ubytování. Kolem jezera jsme se měli možnost projet a všude je krásně čisto, nikde žádný papírek nebo nedopalek. Škoda Superb kombi se začne prodávat v září letošního roku. Z německého Bavorska Pavel Vrba, Orlický net.